Cheers na YouTube. Cheers na YouTube. A podíváme se na balanční změny, které nám přináší s tím, že Samira bude v dalším pečivéře. O Samiře jsme vydali dvě videa, když tak jsou na YouTube kanále. Takže už tam můžeš jebat ty zvonečky na ten YouTube kanál, odkaz je když tak pod streamem a ještě vám ho určitě nějaký skvělý, úžasný mod hodí do chatu. Longray, díky moc za subscribe. A o Samiře jsou tam dvě videa. První je, co má za spely a jaký má komba. A druhý je o tom, co se na ní bude stavět a jak se asi budou hrát runy. Takový hodně teorie kraftící video, takže tak. I záznam tady z tohohle všeho, respektive z patch notes, bude už zítra na YouTube. Takže pokud dneska nedokoukáte, a nebo to budete chtít pak někomu přeposlat, tak samozřejmě zítra to tam bude. Tohle je patch na Worlds. A patch na Worlds to možná je, ale nebude tam Samira. A nebude tam Jonáš na Worlds. Těhle dva hrdinové jsou tam vypnutí. Takže ještě, pokud nevíte, co je to Worlds, takže je to někde pod shooterem. Ale jinak je to samozřejmě největší turnaj, který LoLko má. Je to světový šampionát, není k tomu třeba víc slov. S tím, že každý region tam vysílá svoje nejsilnější týmy a ty pak mezi sebou bojují. My se podíváme, jaký ty týmy jsou, kdo se kvalifikoval z jakého regionu. Ahoj, a jak byly rozlosované skupiny. Pane Eldune, děkuji ti moc krát za subscribe a vítám tě mezi náma. Tak, tohle jsou hrdinové, kteří dostávají změnu pro nadcházející patch 10.19, na kterém se bude odehrávat světový šampionát a který, pokud se nepletu, už zítra bude pro vás aplikovaný. Akali dostává nerf, no ty píčo, vole, máte pocit, že ten hrdina je broken, jo? No tak to mám radost. Nechápu. Takže Ahri buff, Aphelios buff, Irelia buff, Ivern buff, Sivir, Sylas, Udyr, Vayne buffy a ve Sancti si díky moc za 15 míst. A nerfy potom jdou pro Akali, Azira, Caitlyn, Lushna, Senna a Twisted Fate. Inu dobrá, přátelé. Tak jo, jdeme na to. Ještě jednou zopaku, Champion Samira, máme ho na YouTubeku, můžete na něj mrknout, co je to zač. A bude v podstatě s dalším patchem up. Tady přichází Ahri. A její změna na dvojitý Včko. Je to buff, protože Ahri dostala menší změnu fungování pasivky, dvojitýho Včka, tady tohle to všechno a evidentně není dost silná, takže se rozhodli, že ještě malinko podpoří. A Foxfire teda a o něco málo menší cooldown, konkrétně o vteřinu a stojí to o 15 many míň. Menší buff hlavně na linku. Protože to Včko maxuješ jako druhý. A ten buff je v podstatě už od ranku 1, takže hlavně během laning fáze bude moct dřív aktivovat ten movement speed z toho Včka zase, jako aplikovat to znova respektive. Což jí malinko pomůže a hry, ale do solky docela dobrý champ, když je hranej správně. Já ho teda hrozně neumím, ale což jste mohli vidět už dvakrát na tomhle streamu za poslední dny, ale... Tak, a tady je Akali s další změnou na Kvčku. Zajímalo by mě, čím je to obhájený. Viděli jsme, že se Akali začala hrát víc in pro play na základě buffu, který dostala na 10.16. Takže vrací ty změny, které dostala, aby byla zase stejně silná jako předtím. A nehrála se tolik, nebyla tak dominantní na Worlds. Takže 5 Point Strike dostává ten Ability Power bonus, který měl předtím, zase pryč a ten malej base damage na Kvčku zase pryč. Takže to, co tu Akali pomohlo vrátit zpátky, aby byla zase relativně dobrým pickem a dala se hrát, tak teďka už je zase tu tam, takže Akali bude stejně na hovno, jako byla předtím, bude pomalej klírovat vlnu a bude muset být hodně feedla, aby na jedno kvéčko zabila zadní miniony. Tohle to se Akali bude dělat prostě zase slabšího čempiona, který bude mít méně damage do minionů zejména, ale taky i do hráčů. Tak, Aphelios dostává buff, protože samozřejmě Akali potřebuje nerf a Aphelios buff, když jsou ty Worlds, že jo, ať zase každou hru vidíme Aphelia. Každopádně ten buff je hodně mírný. A ten attack damage growth z 2 na 2,4 není úplně nejvíc, takže Aphelios bude mít trochu attack damage navíc v pozdějších fázích zápasu. Nezapomeňte, že ten attack damage growth se přepočítává i samozřejmě do těch spellů a tak, takže vlastně malinko bude mít všechno silnější, ale ne o moc, ne o moc. Nebude to a zase tak gigantický rozdíl. Ono jako i ta Akali se dá hrát, jo, ale myslím si, že profíci třeba v tomhle uvidí velkou změnu. Kvůli ovládání té linky, takže myslím si, že tohle je třeba velký nerf pro Worlds Akali, jako. Což je docela nepříjemný. Tak, Azir. Azir naopak, Azir dostává nerfík. Koukám, já jsem si říkal, já jsem tam četl buff. A tak speed na Včku zpomalen, a to o 5% po, jak kdyby, celou dobu maxování. Triple Soldier bonus attack speed, taktéž snížen o 5. Znamená dohromady 10% attack speed dolů, ale tady se to vyrovnává. Jakmile to pomaxuješ, tak už to zůstane... Ne, nevyrovnává, já tam bylo 60, jsem slapej, sorry. Jo, takže s třema vojákama je to 10% attack speedu dolů, což malinko Azirovi ublíží. Je to podobný nerf, jako dostává Akali, možná trochu menší tohle. Akali to asi zabolí víc než toho Azira.
ale i Azir je champion, který se hodně hraje v pro gamingu, v e-sportu a tím pádem se ho snaží udržet na úzdě, aby nebyl dominantní. A pokud Riot na tomhle peči má pocit, že některý champion je až moc třeba praktisovaný pro případný světový šampionát, tak ho chtějí zkrátka sestřelit. Otázka je, jestli to nedělají moc pozdě, protože Worlds už klepou na dveře a některý týmy už mohly tyhle ty championy trénovat fakt docela dlouho. Mám pocit, že tohle je docela nepříjemná zpráva pro některý hráče. Nemyslím si ale, že je úplně zásadní ty nerfy. Jo. Pokud opravdu máš natrénovanýho něco dobrýho s těma čempama, tak to asi budeš hrát stejně. Ale u té Akality to bude bolet dost. Caitlyn a další nerf pro ni. Base attack damage o 2 dolů a attack speed growth o 0,5% za level. Což ve výsledku udělá docela dost. Takže tohle už je nerf, který Caitlyn fakt docela bolí. Jo, a jakmile dostala těch 5 movement speed minus nebo kolik, tak se tomu samozřejmě všichni mohli jenom vysmát. Protože... Movement speed reduce. Kamo, kdo si myslel, že těch minus 5% movement speed stačí jako nerf k mimo, vole. Nemohlo stačit. Ten champion byl víc dominantní, než by měl. Jako výrazně. Na té botlince. Takže tohleto trošku srovná Caitlyn do latě, jako. A myslím si, že teď už bude. Teď už bude Caitlyn OK, možná malinko slabší. Uvidíme. Uvidíme, no. Ale tohle už je docela velký nerf. Protože ono se to nezdá. Ale 0,5% za každý level. Však si spočítej, kolik můžeš mít levelů ve hře. To je dost a tak speed mínu. To už s Caitlyn něco udělá, to. Tak jo, Irelia buff. Ty bitch. What the fuck? Plus 100 damage. Na levelu 16 z ultimátky. Perimeter base damage. A baráž base damage o 50 nahoru. Tohle je hodně cool. Tohle je hodně dobrý buff pro Irelku v pozdějších fázích zápasu. Tohle je fakt hodně. Sice Irelia furt není late game hrdina a v late game pořád nebude tak silná, jo? A nehraješ ji kvůli tomu, že v late game dáš někomu one shot, ale ona má teď tu late game fakt strašně slabou. Fakt strašně, Irelka. A tohle jí malinko pomůže, protože přece jenom to účko má vlastně dva tyky, jo, jak kdyby damage. První je, když to hodíš, to je ten baráž, jo, a pak máš ten druhý. To znamená, že dohromady můžeš aplikovat přes ultimátku až o 150 damage víc. Což je fakt strašně moc velký rozdíl mezi tím, jestli někoho zabiješ nebo nezabiješ. A hlavně je to AoE. Takže počítej ten damage jako bonus pro každýho, koho trefí. Je pravda, že ultimátka od Irelie nikdy nebyla tak hrozivá, vždycky si tím proběhl a počítal, že dostaneš menší damage a nějaký slow. A teďka poprvé se teprve stane to, že ti ten damage v pozdějších fázích fakt bude srát. A pro squishy targety je to hodně velký rozdíl. 5 movement speed je fakt hodně. Pro někoho, kdo má 650 range, Kate byla nezabitelná. Běhala stejně rychle jak to Plaindry a měla 650 range. To každopádně. Jako ono každý movement speed něco udělá. On je movement speed overall hodně podceňovaný stat, ale každý champion, který mu ubrali movement speed, tak šel s winratem dolů. Každý, vždycky. I když to třeba u toho hrdiny nebylo úplně stěžení, když se brali movement speed Irelce, která ještě navíc v té době stavila Triforce, tak i tak její winrate šel dolů. Protože už třeba jenom ty rozdíly, kolikrát, jestli stihneš doběhnout kanona, který ho ti hituje věž na solo lince nebo ne. Může ten movement speed zapříčinit, třeba tu vteřinu, o kterou přiběhneš později, nebo dvě. A tak dále. Nebo ke Serinovi, ano, všem. Každému, komu sáhli na movement speed, jako to bolí, to má Aleš naprostou pravdu. Ale Caitlyn i tak prostě vyčnívala ještě víc, že jo. Ještě víc, ale tenhle ten nerf už i kurevsky bolí. Kate bude furt OP s tímto attack speed nerfem. Problém je, že ve hře je nula tanku a kdokoliv, kdo šlápne na trepu, tak je minus 60% HP. Myslíš, že i po tomhle nerfu bude broken, Aleši? Mně to připadá fakt hodně. Nevím, jak to vnímáš ty, ale mně připadá těch, já nevím, prostě 7-8% attack speedu minus fakt hodně. To už je jako rozdíl. Až hrozně velký objective control. No, nechci, aby byla Caitlyn silná. Já nechci. To čempa nesnáším. Kamu, prostě cokoliv, co hraješ, pokud hraješ něco agresivního, co skáče dopředu, jako je třeba právě Irelia nebo Akali, který tady dostávají teďka změny, tak proti Caitlyn na ně nemáš range, aby ses na ně dostal jinak než s flashem. To je první problém, že jo? Což jsme řešili, je ten movement speed. A když už se ti podaří nějakým způsobem marknout toho soupeře nebo na něj skočit, tak té Caitlyn doslova stačí, aby pod sebe položila trepu. A jakmile má pod sebou trepu, tak když na ní skočí Irelia kvéčkem, tak hold nedá damage, zruší se jí kvéčko, stakne se tam a ještě dostane one shot skoro. A když tam skočí Akali, jak je to ještě horší, protože nemá dvojitý Včko. Jakože Akali ze všech marksmenů fakt nesnáším. Já bych hrozně rád viděl metu okolo víc playmaking marksmenů na Worlds. Strašně rád, ale to se prostě nestane. Vždycky nejzábavnější bylo, když prostě byla dobrá Kai'Sa, i když mě sere to její kvéčko, tak ten champ je fakt zábavný.
na sledování minimálně. Nevím jak na hraní, nehrál jsem ji nikdy. Nebo jednou. Bavila by mě Zaya. Byl bych rád, kdyby se dalo hrát něco jako je Vayne nebo Jinx. To bylo super, kdyby jediný prostě... Je prostě jako škoda tohle. Nevím no, hele vzhledem k tomu, že už... Já teda nevím jak po tom posledním nerfu nebo změně. Ale kompetitivně, Perks říkal, že se právě Kai'Sa Zaya vrací do mety. Jo, protože ona zrovna konkrétně Zaya Rakan se z nějakého důvodu vždycky vrátí. Když přijde na kompetitivní aspekt hry, tak se vždycky Zaya Rakan vrací prostě. Což by mohlo znamenat návrat Leony? Morgany? Ne, to už jdeme hrozně hluboko. Ale uvidíme, ona se ta meta podle mě bude hrozně adaptovat. To se adaptuje, nebo mění vždycky v průběhu Worlds. Někdo něco začne hrát a začne tím porážet v ostatní. A v průběhu celého toho turnaje se začnou formovat counterpicky na to. A pak se třeba začne hrát jenom okolo těch counterpicků. A najdou se counterpicky na counterpicky. A prostě v průběhu Worlds se změní meta třeba dvakrát nebo třikrát. Většinou to tak bývá. V průběhu Worlds se ta hra mění tak giganticky rychle, protože hráči přichází na to, co je broken, jak je každý z úplně jiného regionu, každý má úplně jiný smýšlení, každý má různý silný linky a tak dále. A každý má jiný herní styl, tak se hrozně rychle přenáší ta knowledge mezi hráčema. Proč je to cool, když se s Irelkou dostaneš na level 16, tak je tak 10% šance, že vyhraješ? S tím nesouhlasím, když se za Irelku dostaneš na level 16 v 15. minutě, tak můžeš relativně snadno vyhrát. Ta-ra-ta-ta-ra-ta. Dobrý. Tak, Ivern. Ivern dostává bonusový slow, koukám, na Ečku. Trigger Seed. Hele, nevím, jestli zrovna Ivern půjde hrát, hele. Fakt nevím. Vzhledem k jungle metě si nemyslím, že Ivern bude dobrá volba. Hodně by mě překvapilo, kdyby ho někdo hrál. Ale jsem na to zvědavej. Pro Dubínka minimálně do solo queue je tohle obrovská změna. A velká pomoc. Těch 10% slow dělá strašně moc. Dělá strašně moc, takže jsem zvědavej, jak se mu pohne win rate solo queue. Ale kompetitivně, o tom furt nejsem přesvědčený. Tak má se překvapit. Lucian dostává nerfík. Attack damage growth snížen. Tak to ješ minus nějaký AD a tím pádem všechno AD i dospělu. A tohle je dobrý argument. A chtějí si dávat pozor na to, aby se Lucian nestal silným flexpickem na Worlds. Což se dá chápat, protože Lucian se velmi často využívá hlavně na midlane, když na to přijde. Pro tu jeho obrovskou kombatící sílu v počátečních fázích zápasu. Proti nízkým levelům a jako AP champům je hrozně silný ten Lucian. Nejde ani tak o to, že by byl tak silný na botu teďka. I když samozřejmě záleží na tom, s čím je hrán. Senna. Zase nerfnutá pasivka. Snížený scaling pro Sennu. OK. Asi reasonable. Senna hodně vyčnívá. Senna hodně vyčnívá nad ostatní marksmeny. Je to utility support marksmen a ti teďka všeobecně lídrujou tomu pomyslnému žebříčku síle marksmenů, takže asi pochopitelný. Mě nejvíc na botlane sere, že ADC má nejmín čempů v celé hře ve všech rolích a ještě k tomu je strašně moc čempů, co se dají hrát jen na solo linkách a ne na botu. Asi jo, s tím se dá souhlasit. Hele, ono zrovna Lucian je dobrá ukázka hrdiny, který když začne hodně vyčnívat nad ostatní marksmeny, tak první místo, kde se abuzuje midlane. To je první linka, kde se abuzuje. No, podobný jako Tristana, že jo. Potřeboval jste levely. Takže, to je prostě celý ten koncept té hry. Je teďka hrozně prazvláštní. Vůči jako marksman pickům. No, celý koncept té mety, která aktuálně je, tak je takovej hrozně divnej. Nikdy nic takovýho nebylo. Strašně blbě se to...
Porovnává, jinak vteřinku, mě se sekl chat. Otevřu znova, okej. Okay. Sever. Bonus movement speed. 35 až 55, znamená, že opět movement speed navíc. Pro Sever. Z pasivky, samozřejmě, mluvíme o pasivce. Si nemyslím, že úplně Sever vrátí do zápasu. Hele, Sever nejsilnější stránka, pro ně vždycky byl wave clear. Pokud někdo, jo, extra bude potřebovat wave clear, tak Sever může být docela dobrá volba. A samozřejmě Sever se hraje hlavně kvůli ultimátce. Svým způsobem je to částečně nějaký utility marksman. Nemá tolik té utility, co třeba Senna nebo Ashe. Ale, možná bych nebyl tak překvapený, kdyby se Sever sem tam objevila na těch Worlds. Je pravda, že čempioni, do kterých je silná, se teď nehrajou. Takže ne nutně jako counterpick, ale čistě jako zdroj movement speedu a wave clearu. Nevím, jakou má linku. Nevím, jak se Sever dá zahrát na lince. To je druhá věc. Ale Sever se pikovala hlavně třeba proti Tristaně, že jo? A ta teďka není úplně silnou variantou. Teda v mých očích alespoň. Ale uvidíme, třeba to pomůže. Hijack a Silasův nerf. Silasův buff. Ty vole, tak oni mají strach z toho, že se vrátí Akali na Worlds, taky nerfujou a vybuffujou Silase, který se tam kurevsky 100% bude hrát i bez toho buffu. No mě jebne, kámo. Prostě tohle je champ, který se bude hrát určitě. Ne nějak extra moc, není nejsilnějším champem ve hře, ale je to dost silný counterpick v určitých situacích. A teď bude mít na ultimátce base 40% cooldown. Teda 40%, 40 teřin. I když k tomu odečteš cooldown redakci, kterou má Silas s blue buffem a inspiration stromem 45%, tak se dostáváme na 20 teřin cooldown na ultimátku. Už teďka to bylo půl minuty. Teď to bude 20 teřin. Protože Silas se hraje přes protobelt a Ludens nejčastěji, což je 30% cooldown redakce. Blue buff je 10% a v inspiration stromu se bere dalších 5% fixní. Takže Silas se dostane na 20 vteřin cooldown na ultimátku v late game teďka. A to nepočítáme Cloud Drakey ve hře, kterých tam bude docela dost. Takže i kdyby si nehrál přesně takhle ty runy, tak můžeš mít ještě do toho Cloud Drakey. Dostaneš se pod 20 vteřin s nějakým tím Cloud Drakeym, aspoň jedním. Jako je reálný, že v průběhu Worlds i v kompetitivní hře uvidíme Silase, který bude mít cooldown třeba 15 vteřin na účko. 15-14. To je reálný scénář. To je reálný scénář. To si může stát. Jo, je pravda, Blendio, že takovejhle Silas měl být, když vyšel. To je pravda, to je pravda. Když Silas vyšel, tak měl daleko menší cooldown na tu ultimátku, než má teď. To znamená, že ty víceméně během fightu se byl schopný skočit dopředu, půjčit si Alistar ultimátku, vyběhnout to tam, chvilku tankovat v Alistar ultimátce a než ti skončila, tak si mohl půjčit další. Protože on těch 15 vteřin v late game na účko už měl dřív, v podstatě. Oni to pak změnili, aby ta value Silase nešla jenom přes účko a změnili mu to hodně do Včka a do ostatních spelů. Takže mu buffli všechny ostatní spely a nerfli mu účko, aby ty ultimátky nemohlo rotovat v průběhu teamfightu. A teďka mu to částečně vrací zpátky. Páni, pěkný, pěkný. Uvidíme, Silas se bude hrát určitě na Worlds. Je to dobrý counterpick. Je to dobrý counterpick do určitých čempů. A hlavně, když tam máš široký pool ultimátek, tak i Silas může přijít jako jeden z last picků. Hrajou to jungleři, hrajou to hodně top laneři. Midlaneři sem tam to piknou, když mají fakt dobrý setup. Ale jinak je to většinou dobrý prostě na topu a v jungle hlavně teďka. Ten hrdina hrozně dobře scaluje. A není úplně špatný už během linky. Je silný jeden na jednoho. Okej, okay, TF-ko dostává 5 movement speed dolů. To není úplně kompetitivní nerf, podle mě. Nebo jako, oni uvádí, že je, ale nemyslím si, že by se TF-ko nějak extra hrálo. S tím se experimentovalo hlavně předtím. A pak zase se přestal hrát. Začala se klást priorita na jiný picky. Já upřímně nevím, jestli se pořád bude hrát jako Ashe Hecarim jenom. Ale zatím aktuálně týmy hrajou snad jenom Ashe Hecarim s prioritou.
Ale pravda je taková, že oni už teďka skrimujou na Worlds a velmi pravděpodobně během světového šampionátu uvidíme úplně jiný strategie. Tak jo, Vayne. Final out. Vayne bavo. Ale docela malej. 10 AD na účko, to jí pomůže hlavně z začátku hry. Nice, to mě baví. To mě velmi baví. Ale tak jak nemám rád Caitlyn a nesnáším Caitlyn, a zabil bych Caitlyn a zničil bych Caitlyn a vymazal bych Caitlyn ze hry, tak mám velmi rád Vayne. Vayne. To mám velmi rád. To je playmaking hrdina, kamaráde. To je prostě balls deep marksman. Musíš mít koule, abys hrál Vayne a musíš být dobrý, aby si hrál dobře. Chápeš? Že Caitlyn, vole, to je taková. Jo, mrknem na údera, mrknem, nebojte. A jsem ho přejel omylem. Já jsem zapomněl, že ten champion existuje ještě. Každopádně prostě. Víš co, to, že hraješ Caitlyn, tak to seš takový jako, že já tady jako by si položit jenom vardu a tady z dálky, jo, po tobě budu, tady vystřelím, tady z dálky a pak dorazím tě účkem, jak kdyby tě dorazím. Tak prostě. A když hraješ Vayne, tak pojď ty pičo, vole, hodím kotoul dopředu, normálně vytáhnu tu kůš jednoho, nastřelím na zeď, druhýho rozmrdám, třetího kajtu, čtvrtý mě nevidí. Chápeš, to je rozdíl mezi Vayne Caitlyn hráčem. Akorát Caitlyn nedobrá Vayne, no, to je druhá věc. No a teďka teda ten champion, jehož jméno jsem zapomněl. Udyr. Aha. To je skvělý. Takže když si na Udyra koupíš klobouk, tak budeš dávat větší damage. Geniální. No jako chápu ten base damage buff, protože Udyr, když by maxoval Phoenix Stance, tak bude dávat větší AoE damage, že jo? Jako magic. Ale vzhledem k tomu, že jak Udyr funguje a jak fungují ostatní stancy, tak vlastně jediný, co má synergii s AP, je Phoenix Stance. To znamená, že kdybys hrál AP Udyra, tak jediný, co pořádně používáš, je Phoenix Stance. Ale pozor, je potřeba zmínit jednu věc. Bacha na to, hoši. Nejsou itemy pro AP Bruisery. Udyr si nemůže koupit Ludens, ok? Proto se nehraje na AP. Udyr si nemůže jít stakovat kapku, vole. Když teoreticky, vole mu Damana. No to je jedno. Udyr nebude kupovat klobouk. Ale hádejte, kdy mají přijít AP Bruiser itemy, ha? Kamaráde, s další sezónou budou předělávat všechny itemy, to už ví. A v další sezóně přidávají itemy pro AP Assassiny a pro AP Bruisery, který zatím ve hře nemáme. Specificky itemy pro čempiony, kteří jsou kontaktní, ale dávají AP damage. Takže v rámci teorie, pokud tam budou nějaký dobrý itemy, který by dokázal využít Udyr, tak by se v ten moment Phoenix Stance ještě s tímhle buffem mohla stát docela obávanou strategií. Protože Udyr se může stát AP junglerem, může být variabilní. A to by byl úplně ideální scénář. Když by Udyr se dal prostě hrát na AD i na AP, podle toho, co ti zrovna vyhovuje nebo jaký damage potřebuješ. Pravda je ale taková, že Udyr je taky zastaralej a jeho game design byl navržený ještě v době, kdy měl Žižka v obě oči a náš pan premiér ještě pekl koblihy. Takže Udyr je v té fázi, a už jsem to říkal několikrát, kdy je buď to broken, anebo go. Čistě kvůli tomu, jak ten hrdina funguje. Je to prostě chodící, vole, bitch slap, jsme tomu říkali, chodící facka, která ti dá stun a pak se tě snaží zmlátit a která musí v late game backdoorovat anebo split pushovat a bojovat na close range jeden na jednoho, protože nic jinýho ten champion nedělá. A ten champion zpravidla historicky, právě kvůli tomu, že nemá žádnej playmake, protože na dodžování skillshotů je tady Lilia, chápeš, teďka aktuálně, která plní roli AP Udyra v podstatě v tenhle ten moment. A ten Udyr vlastně nenabízí žádný playmake, ty nemůžeš prediktnout nějaký spely a nějak někoho obehrát. Ty jenom běžíš, snažíš se dodžovat spely a pak mu dát facku. To je prostě a každý má snare, spell shield, stun, nebo odhození, nebo úskok a ty na nikoho nemáš jak naengageovat. Takže prostě Udyr potřebuje v první řadě rework. Potřebuje v první řadě rework a to je nejdůležitější. Ale teoreticky se může stát, že pakliže jeho wave clear například bude tak, teda wave clear, teď spíš myslím jako jungle clear, bude tak rychle i třeba s tím Phoenix Tencem a s těma novýma itemama i jungle itemama, že by najednou začal být tak brutální tvoje power farmer, budou použity na nákup nesmyslných věcí pro nesmyslné účely. Denisku, hnedka to přečtu, děkuju moc. Že by dokázal čistit jungle výrazně rychleji než všichni ostatní jungleři, tak pak se stane broken. Může s ním být ještě prdel, ale uvidíme. Zatím je Udyr takovej ten klasický hrdina, který ho když potkáš ve hře, tak si to vyskrínuješ, protože ti to nikdo neuvěří. A dáš si to necháš to zarámovat a dáš si to na poličku.
Přeji všem krásný večer. Neví někdo, kdy se začnou prodávat lístky na mečer v PC hrách? Denisku, díky moc za páďo, ale nemám nejmenší tušení, jestli vůbec něco takového bude. A Gverano, tobě děkuju za 7 měsíců. Díky moc, Zoši. Vzhledem ke korona píčusu bych se nedivil, kdyby ty hromadný akce zakázaly normálně. A RAM changes nás asi nezajímají. A z balancu je tady tohleto už všechno.